urazit do prvního videa Smash Road a já vám řeknu, jestli je trváš. Nebo 5 hvězdiček a ode mě mohli jste vidět, mám teďko nový kanál, tohle natáčím na starý a i na nový, takže to bude na obou kanálech. Chci jenom vám říct, že natáčím nový kanál. Na tom kanále se jmenuji, teď nevím, Creeper TV, myslím. No já jsem nebyl, já jsem dával prstu. Pak zpátečku. Jo, podle mě je tohle auto nejrychle. Ježiš, wow! Jo, na této trati bývají nejvíc peněz, takže... Co? Ne! Jo, jak jsem mluvím o tom novém kanálu, tak mám nový kanál. Ten starý, tam nemůžu se měnit jméno, nevím proč. Mám ho rozbitý. Ale budu na něj pořád natáčet videa. Pár lidí už mě odebírá, no tak já nebudu říkat kolik. Můžete se kouknout. Já vím, bude to hodně málo. Těšte se na to, že uvidíte tolik lidí, jste tolik lidí neuviděli. Dobře, já to řeknu, tak mám tam jen 2 odběratele. Nevím koho, vím jenom, že mě odebírá Kuba Šimčík, můj spolužák. Dneska přijde na Menářsky a tohle je vlastně uvítací video na nový kanál, takže Kubo, já tě zdravím a chci ti jenom říct, že prostě mám nový kanál a do popisku ti dám, jak se jmenuje, nebo do komentáře.
do starého komentáře. Sakra. To napíšu, jo. Ty musíme přežít, kámo. Bez peněz jsme rychloutík. Ty vole. Ještě, že to nebylo bacon. Jo, pojď. Yes. Už se nám praví cukru. Ty mě nemůžou chytit. OK, můžou. Ty vole. Si říkáte asi, proč nehraju Minecraft? Tak já nehraju Minecraft, protože chtěl jsem vyzkoušet teď tuto hru. Mám ještě Crossroad. A mě vlastně baví tyto adventurní hry víc než Minecraft. Tak jsem to chtěl vyzkoušet. Viděl jsem to u nějakého youtubera, teď nevím jakého. A teď si říkám, to musím vyzkoušet. To vyzkouším a říkám, to je dobré. A teďkom se nechám zabít a ukážu vám, kolik mám aut. Takže začneme od... Mám 3 auta. První je tohle. Toto hezké. Ale jako rychle celkem. Pak mám toto. A toto. Ještě toto. Jo, pak mám ještě toto. A nejvíc, co chci auto, tak chci mít toto. To přidává o víc peněz. Pak chci mi to ten minitank. Já ukončím tohle video a uvidíme se u dalšího videa na novém kanálu.